Dobrý den, jmenuji se Mirka a měla jsem se zamyslet na téma úspěchu a kariéry. Ale já musím říct, že řadu momentů ve svém životě jsem vlastně za úspěch nepovažovala, a když tak jsem si myslela, že se stal náhodou. Až potom jsem zjistila, že jsou určité klíčové okamžiky, které se v tom vyskytují, a můžu dneska říct, že asi tu kariéru jsem schopná už budovat vědomě. Já jsem studovala ještě za komunismu, kdy vlastně kritéria pro přijímání na univerzity byla spíš politická a já jsem nedostala povolení studovat žurnalistiku. Místo toho jsem vystudovala techniku, za což jsem dneska vděčná, protože mě to naučilo systémovému přístupu, vyhodnocování dat, zakládání pokusů. No ale potom přišla revoluce a já jsem se přihlásila na konkurs na televizního reportéra. Ten jsem vyhrála ze 3000 uchazečů a 15 let jsem potom úspěšně pracovala v televizi. Další taková významná oblast kariéry přišla, impulzem asi byly moje děti. Já mám 3 děti a jedno je mentálně postižené. A lékaři tam dávali strašně moc limitů a byli velmi pesimističní k tomu, jak se dá rozvíjet postižený mozek. Tak já jsem začala studovat vlastně, jak mozek funguje. Našla jsem si studie o neuroplasticitě mozku, pak jsem začala studovat všechno, co k tomu mě zajímalo, jako je neurolingvistika, manipulace, komunikace. A dneska vlastně pracuju jako konzultant strategického rozvoje a komunikace a k tomu vedu nadační fond pro protonovou terapii, který tady v České republice pomáhá onkologickým pacientům, aby se dostali k léčbě, která je méně riziková, má méně vedlejších účinků než standardní metody. No a kdybych měla shrnout ty klíčové momenty, které považuji, že jsou jakoby důležité na té cestě k úspěchu, tak nejdřív je to vize. Člověk by měl mít nějaký plastický obraz té situace, té cílové stanice, do které chce dojet. Pak je to určitě vlastně motivace, ale já tomu spíš říkám, mně nestačí, že někdo něco chce, ale měl by potom toužit. Tak klíčová slova jsou touha a vášeň. Vychází to tady někde zevnitř, že to opravdu chci a to je pak ten motor, který mě udrží na tom, abych dojela až nahoru. S tím souvisí sebedůvěra. Člověk by si měl věřit, měl by znát své silné stránky, ale měl by znát i ty slabší a umět s nimi nějakým způsobem pracovat. Klíčové je asi umět se rozhodnout, ale hlavně za to nést zodpovědnost, ať je ten výsledek jakýkoliv. Ať je dobrý nebo špatný, ale když nesu svou vlastní zodpovědnost za to rozhodnutí, tak jsem skutečně svobodná. Pak je to určitě disciplína, je to změnit nějaké věci, které mě nepodporují na té cestě nahoru, jako jsou návyky, systémy, přesvědčení, ale mohou to být i lidé, kteří mě z té cesty chtějí svést. Nebát se změny, vůbec se nebát, protože strach je energie, která brzdí jakoukoliv tvořivost. No a pak ještě chci říct, že nikdy není pozdě s něčím začít. Já se vždycky nechávám inspirovat ženami, které jsou na té cestě přede mnou. A sama jsem vlastně tu poslední oblast kariéry rozjela až po 50. Takže kdybych to měla shrnout, vždycky jsem se držela toho, co říkala moje babička, žít tak, aby se ničeho nelitovala. Takže poslouchejte svoje srdce, dejte mu na pomoc svůj rozum a jděte si za svým cílem.